Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Horáno a vedle mě je Kylo. What's up, lidi, zdravím vás. Dneska je tu vaše oblíbená dvojice na reakci na Hardrika na Brick na Brick. Brick na Brick to Brick. Brick to Brick. Hardriko bude mít zase nějaký album nebo co? Ne, to si myslím, že asi bude jen tak, ne? Já tak, ale hej, všiml jsem si čísla, on má obrovský. Jako no, toto má za týden tak 350 tisíc. Mně přišlo, že víc jak třeba ISO na rohu. Má to, no. Jako, ta ISO to má, myslím, o den míň, ale jako i tak v poměru. Značí, myslím, 100 tisíc, to mi myslím rozdíl. Jako je to bych... To bych neřekl, no. No taky bych to neřekl. Jako ISO a Nick. Je to hustý. Je to hustý, Hardriko zřejmě tady... Má svoji pozici. Začíná být větší a větší a... Tak jede turno teďka na podzim. No. Jako je to krutý, no. Je to hodně krutý. Ty čísla jsou teda až bych nečekal, ale přeju. Hodně rychle vzestup, no, jako letos po tom albu, no. Jo. Album jako hodně povedený. Jo. Tak jo, jdem na Brick na Brick. Ještě prosím, dej like a subscribe na tohle video a na náš kanál samozřejmě. A podívej se na naše Hero, můžeš nás podpořit, budeme moc rádi, protože... Yes. Je tam bonusový obsah a pouze 4 eura. Tak, pouze 4 eura, ani ne stovečka. Ani ne stovečka. Demo is the future. Wait, is that Nemo? Wait! Jsi slyšel hit, píčo, tak mi zaplať. Jo. Brick na brick, stack na stack, dávám to tak, že prostě máš stack. Cokoliv, co se točí kolem mě, je pičo real, z toho jsou peníze. Já to vím, bro, víš to taky, že cihli, co mám, dávají tlaky. Musím se už přesněhovat z města, ale stejně budou platit. Kokaina romantika, číka, se ti vedle mi počítá. A nechápe a nic neříká, když jsem blíž, vidím, že přestává dýchat. A přesto dělá, že se my dva neznáme, na sebe se neptáme, čeká, až se potkáme. Ale já mám svůj židovka, nemám čas řešit, to mi prosu hladovi, chci jít domov. Mám věci, které vyžadují myšlení moje a beze mě by to nešlo. Tak mě nepros, má povinnost, nenechat děti o hladu bez bod. I kdyby za to měl přijít boží soud, tvoje keci komedie jak Bond. Pain. My máme bracho, vitamin, tebe se to netýká. Ostrava, Gotham City, nic se tu neblízká. Od papin, co chceš, píčo, my tebou nic neříkám. Jako, přiznám se... Trošičku už jsem unavený tady z těch tepaček jeho. Což to už je jeho, no. To mám ho radši na jiných jako pozicích. A mě to jako baví, když jako ten tvrdý rapper udělá jako takovou tu rychlejší tepačku, jako je to dobrý kontrast, jako když má takový jako dealer, že jo. A za mě ano, ale mně přijde, že Hardrick... Už toho jako dost. Ten takové, toho no. Jede teď dost, jakože už fakt jako... Čekal jsem fakt, třeba jak jsme reagovali na ten track, jako ten dvojklip. Ten Go Hard, ale ještě s něčím. To mě teda uneslo mnohem víc. Gigantský 50 cent, nevím co přijde zítra. My máme bracho, vitamin, tebe se to netýká. Ostrava, Gotham City, nic se tu neflízká. Od papin, co chceš, píčo, vy tebou nic neříkám. Gigantský 50 cent, nevím co přijde zítra. Kero jak marakuja, že stáš těm život si malakunda. Mám konek, jsem počal na světě, bro, dám kilo a padne tam tvé tělo. Jsem v Kavkaz, full hustler, vladí a top Mbappé. Rotterdam City, o tam máš kvára kape. Jedu 200 městem, dej sem, netkeš, nechcej zažít extrém. Extra express, můj tým beste, a Ostrava je Godemore, žádný Betlem. Říkali, ukaž se uno momento, já teď zařím, oni jsou dementi. Mé druhé jméno, dinero, a tvoje zboží je pičo seno. Koko a skero, moc dobře víš, že mám. Nepíš mi o stovky, já neodpovídám. Takovým jako ty neprodám ani gram. Zamykám. My máme bracho, vitamin, tebe se to netýká. Ostrava, Gotham City, nic se tu neblízká. Od papin, co chceš, píčo, my tebou nic neříkám. Cigánsky 50 cent, nevím, co přijde zítra. My máme bracho, vitamin, tebe se to netýká. Ostrava, Gotham City, nic se tu neblízká. Od papin, co chceš, píčo, my tebou nic neříkám. Cigánsky 50 cent, nevím, co přijde zítra. OK, trošičku mě ten track nadchl v té druhé polovině. Jakože pak jsem si na to zvykl a...
Jako rád si na to zakalím. Jo. Zabékám. Uznávám. Trošičku, tady ten klip mi přišel trošičku v tomhle odfláklejší. Mě by se tam hodilo, kdyby tam bylo víc prostřihů, víc ten... Jako dynamičtější. Ten trap life, co? Dynamičtější. Jo, k tomu tam mi přišlo, klasi, že byly pomalý záběry, jakože dlouhý, a ten track byl dynamický. Hmm. Myslím si, že bych teďka byl z toho ještě jako větší uleťárnu, no. Víc bych z toho byl nadšený, kdyby tam bylo víc střihu. Ale jako zakladím si na to rád, zabékám si to, zaskáču na jo, to. Jo, pak mě to chytlo, ta flow, jako takový to bylo, že to je prostě on teďka si dělá takovýhle věci a prostě buď se ti to líbí nebo ne, od spáping píčo, to se mi bylo. Ostrava je godem, žádný betlem. Ze začátku jsem si fakt řekl, píči, zas tohle, prostě takový, to je rychlejší track, no. No, že to má teďka furt, nebo často, ale musím říct, že pak vlastně... Proč ne? Jo, baví, jako bavilo. Když to jako lidi baví, když to jako lidi chcou, jako mě to taky jako, já radši to jako asi pustím, jako v pohodě asi úplně. No, prostě seš to takový, a pak vlastně... Vlastně to jako jedeš. To je jako donutí i ten jako samotný beat, jo, to jako se hýba, že jo. Kde vlastně bude? Ostrava, Brno, k nám nejblíž asi Ostrava, Brno. Yes. Do Olomouce asi ne. Asi ještě ne. A jsem zvědavý, jako jestli třeba bude vyprodávat. Kde tam je? V Brně? La Grotta, to ani neznám. To je nějaká restaurace. No, to není Fléda. A Praha? Futurum. To znám. Pardubice, tam bez tak bude M+, třeba. Nebo někdo se tam třeba... Žlutej pes. To je dobrý název. Žlutej pes. Takže tak, no. Hard Rico je, řekl bych, taková teďka nová mladá star v rapu našem, která no. Teďka má fakt čísla. No, jsem zvědavý, jako kam až... Který jede taky ten gangsta shit. No. On jde v takových... Podle mě v takovým tom German směru trošičku, no. Jo, to už jako jde to vidět trošku, no, ta inspirace, ale tak... Jesus. Já trošičku čekám na jednoho podobného rapera, který jako takovýho typu, bych řekl, který je taky mladý a který se tady má, který podle mě by mohl dosáhnout toho, co tady Hard Rico. A to je kdo? To je Off Culture. Yes, tak ten je takový v tom, v A1. A chápu proč. A 51. A chápu proč, protože... To má podobný ty tracky, no, taky teďka takový ty rychlejší. Jako a vypadá dost dobře. Vypadá jako fakt, no. Jede taky dope shit, prostě dope game. A celkově mě přijde, že ten borec ví, co dělá. Ale prostě uvidíme, no. Musím to jako konečně neprorazilo. Musí to potvrdit tvorbou, no. Musí přijít nějaká tvorba, která bude hodně teďka poslouchaná, musí prorazit. Nebo nějaký feety, že jo, někde se ukázat třeba se Smekem, že jo, když takhle v tom A51. No. To je to. Ale asi v něm Smek vidí něco. Jo, tož jen tak by tam jinak nebyl, by tam ne? Nebyl, no. Takže tak. A přijde mi, že to je takovej... Líbí se mi to, jako, že je tam... Že je takovej trošičku jak Hard Rico, že by mohl být toto. Ale tak jako on má nějaký shop nebo něco jako s trávou a tak. Jo. Takže jako neseli jako ty... Jako na černo, nebo tak. To nevíme. No, to nevíme, ale... To ti asi neřekne, no, napřímo. Možná jo, možná ale... Možná jo, ale mimo nerep, kameru. Ale, no. Takže tak, no. Takže doufám, že se ti reakce líbila. Zanech ten like a subscribe a měj se fajn. Čus. Čau.